Co všechno v dnešním díle uvidíte. A ty jsi mi dal takhle pěkně auto, no ty seš hodnej. Za to dostaneš headshot. Jak ke mně šel, ne, jenom takovou. Tak to bylo dobrý. Tak čau to lidi, tady ke Michal, vítám vás u druhého dílu ze hry GTA San Andreas a dneska to bude zase stejný jako to bylo minule, zase budeme dělat různý blbosti, jezdit tak po městě a no však to znáte, tak jo, čili já to asi musím tak na začátek dílu prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme středu, kolika dílska je, 18. května, teďka je skoro půl desátý dopoledne, 9.23, tak jo, stopky běží a já jsem od minule hrál malinko za Kevinu, tady vidíte, že to mám uložený. Ještě někam přemýšlím, která to je, asi tady ta co. No, jsem hrál malinko za kamerou a akorát jsem dojel s tím autem na to jedno místo, kde jsem si to uložil a to bylo všechno, tady vidíte, kde to bylo. Takže já to asi můžu jít spustit. Takže doufám, že by to mělo být ono, ukážu vám, kde to já jsem. A budeme se moc na to asi vrhnout. Tady ten díl zase hodně. Jo, to bude ono, tady to. Tady vidíte, ještě já ukážu mapku. Jsem teda tady. Takhle. Kousíček od tohohle města, kde to ještě nemám objevený, tak. A chtěl bych se ještě nejdřív sem hodit pár checkpointů, čili jeden bude, počkejte, já se teďka musím pořádně prohlídnout tu mapu. Jeden bude, tuším, někde. V těchto místech mám ten pocit, nebo někde tady. Tak nevím, teď jsem zmatený, teďka vůbec nevím ty kráso. No každopádně se musím dostat nějak sem a potom se jedat tady po té silnici. No počkejte, ještě jenom. Nejdřív, protože já jsem teďka tady, tak nejdřív bych se chtěl dostat nějak, já se ho přiblížím malinko, nějak bych se chtěl dostat k tomuhle, že já se hodím ček, jo sem si jsem se chtěl dostat sem, čili nejdřív jedeme sem, ne, ty krásu, tak já čili takhle, kde je ta zasejvovací část a tak je tady, a co se dá dostat sem, co je tady? Pardon, to je nějaký šatník, ne? No jo. Co tu máme? Zajímavý. Space select. Ach, tak nic. Ne, jak se mám? Jo, return, takže to je bez... Return? Ne. Tak jo. Takže tohle bychom měli a já teda jdu. Já jdu ven. Tuším, že jich tady mělo mít ještě auto. V garáži, snad. Kaž? Ano, letadlo. Ano, máme tady auto, tady to jsem si tam vzal. Tak pojď. Enter. Jo, počkej, já si se nepletu, jak se tím pádem vymazali všechny cheaty, čili si jdeme nať ukazovat, že to je. Fix? Ano, jim zali se, že se tady bude teďka aktivovat, takže to je V A N R O T V, počkejte, já jsem tam slovo V A N R L T V, takže to je munice. To by mohlo být problém, takže A zak mi a A E D U V N V, ne, blbě jsem to napsal A E D U V N, V. Tak teďka nevím, jestli ho mám. A, E, D, U, V, N, V. Aha, já jsem ho měl A, E, D, N, V. Omlouvám se lidi tady za to, ale bohužel prostě tak a já jedu.
Ještě nakonec jsem si vzal tady to auto, myslím, že ho mám i na video, jak jsem si to vzal, takže to je na tom minulém díle a já teda vyrážím, takže jedeme. Tak pojď. Jinak včera jsem úspěšně zvládl druhou část maturitní zkoušky, celkem ze tří, takže to byla ta praktická část vlastně. Za tři si myslím, že je pěkná známka. Zatím jsme to jako třída všechno udělali maturitu, takže prostudujeme. Takže jako zatím jsme to všichni udělali maturitu, takže to je dobré. Ty krásu, jak se zatím daří. Tak jeď, ne? Neříkej, že zase červená. Vidíte, to svítí dáme pro tu silnici, jak proč nejedeš? Ty, co je s tebou, jeď, ne? Lape, no to ta ženská tu. Ty, proč nejede? Jeď, ne? Pane bože, jeď. Ježiš, to je doba. Děkuju. Už jedu, už na to nemám. Jeďte vidět, jak by se měl jezdit, ale... Takže já teda vyrážím směrem tam a... Kdo chce tam, pomozte mu tam. Nebo jak to vlastně... Ne? Ne? Ty krásou, tohle auto nechci přijít, jako. To je dobrý tady to auto. To je takový trošku tank, tohleto. Celý mě zajímá, jak jezdí tady to, co je přede mnou teďka. Tady je to zelený. Mě docela zajímá, jak to jezdí. Hala, limuzína, wow. A další. Ne. Počkejte, takhle. A takhle. Vyrážíme. Ty pičo, tady to je kopec. Ty by se dál nechtěl jít pěšky. Aha, my se musíme dostat přes tu řeku, aha. Aha, my se musíme dostat přes řeku. Čili to je pokud se nepletu tudy. Děkuju. Aha, a tady to je zabarikádovaný, pokud se nepletu. Jasně. Klasika. Jako by někde něco nebylo, že jo. No jistě, já to asi musím tady takhle zapíchnout do té vody, že já o to auto vážně přijdu, to se mi snad zdá. Ach jo, takový dobrý auto to bylo. Pojď ven. Já tady nevylezu. Sakra, tady bych mohl vylíst. Ano. Mrzí mě jenom to auto teda. To mě mrzí. Počkej, jsou tady to ty fotografové? Tady to místo. Ano, je to to místo, výborně. Pojď holka. Jdeš ti holka, smáčel. Tak jo. Že co teďka budu potřebovat? Budu se na nějaký auto. Já si vezmu tamhle to, pojď sem. Sampal, pojď. Dobré. Ano. Proč se mi to zase přehodilo na to, když jsem to nemačkal před tom kolečko? Víš, má to je zase tady to. To se tak hrozně seká. No nic, jedem. Vím, že to, tady už to znám, takže tady vím kudy. Tak doufám. Třeba jsem se potom dostat nějak tady na to a otočit to jakoby. Doufám, že tady potom někde bude možnost se dostat na ty vedlejší silnice. Předjet? Hej, to hrozně jde do smyku tohleto. Počkej, tady je to místo, kam já potřebuju. Ne. A je tam ten traktor. Tam se třeba taky potom zajdeme podívat. Aha, už vím kudy. Dobré. To je vlastně teďka budou samotné ty serpentiny, pokud se nepletu. Protože jsme myslím taky minule jeli. Ježišmarja. Chlap, on má lopatu, ty krásou nezdí s lopatou v ruce, jo. A jak řadí. Dobrý, tam vůbec po mně nejde. Zatím. Pokud se nepletu, tak tady ty stromy jdou s autem srazit. Ano. Nepletu se. Trošku to tady pokácíme, ne? Aha, a oni mě dostanou také. Tak nic. Tak jedu. Jedem. On tady napravo, sakra, já jsem se nějak potřeboval dostat tam, tady to nejde projet. Ale tady by to teoreticky mělo jet projet, ne? Vrátit se můžeme vždycky, sakra.
Rozjeďte do smyku tohle auto. Ty a tak co děláš, ty blbej? Vidíš, že tam jedu a on prostě jede dál. Vůbec. Aha, koukám, že podle mapy je tady to braný i jako cesta, aha. Takže OK, no. Šit. Dobré. Jo, a kam jsme se to dostali zase? Jsme se akorát dostali na jednou stranu té silnice, ne? Je tady to, že jsme teďka jeli. Sakra. Strašně strom, ne? No, prostě já se nesrazím, já to kašu. No, tady to jsme teďka jeli, no, pěkný. Čili to jsme si vůbec nepomohli. No, pomohli? Tady to jsme, myslím, nejeli. Ano, pomohli, tady ta křižovatka tady nebyla. Výborně, takže tady odbočujeme doleva. A jedeme dál. No, tady ta hora zase. Ten mount chili, či jak se jmenuje. A tady už to je napravo. Ty pičo. Kurde, já koukám na mapu a... A jsem skončil dole v té vodě. No, víš, jako tady to auto, no. Debak, to se nevyplatí předjet, teď se vyplatí předjet, hop. Jak se nějak potřeba dostat tady doprava. On teď koukám až tamhle nahoře, sakra. To je problém, či my to musíme nějak ještě obět. Teoreticky se dostat tady do té vesničky, co tady je napravo a... Tady je hrozně jak ten rozvíku. Kudy teď? Kudy teď? Ten nahoře, no, ten nahoře, sakra. Tudy. To jsou ty serpentiny, jasně. Našli jsme to. Lidi, já to našel. To je taky dobrý auto, to modrý, co jde přede mnou, ale hrozně jde taky do smyku, ale je rychlý. U ní... To je blbec. Ale počkejte, možná spadne. Nespadne, sakra. Já myslím, že tam je dole voda. Ale motorka. Někdo asi je na houbách tady v lese. A! Kráso. Děláte srandu, ne? Že to je jedna z těch serpentí, já se říkal, třeba jak dostat nahoru, sakryš. Teda doufám, že tam je to, co, pro co si jedu, ty kráso, že jsem tady to nejel zbytečně. Tamhle to je. A to tučím není ono. No počkejte, to je ta vesnice vlastně. Klid chlapne. Vesnice, či to je vždycky ještě nemělo být ono. Jasně, to je tady ta vesnice, OK, pochopil jsem. Nebo vesnice, ale to je možná nějaká farma větší, ale vypadá to jak vesnice. Musíme teďka nějak zjít doprava, ty krása, já přemýšlím kudy. By to asi bylo nejlepší, doprava. Jako je to docela těžký. Tady to není. Teďka to tady byl traktor. Doprava, já se pám, že tady nepůjde projet, sakra. Dobrý strom. To není ono. A tady když to sejdu, tak budu hodně mrtvej. Sakra, ne, ne, brzdi. Ven. Fuh, tak to bylo těžký, tyhle. Málo mě to zabilo. Ale tohle pokud se nepletu, tak není ono. Jakož to, že se nepletu, protože tohle ono není. Teď zkusíme to rozstřelit, pozor. A to nefunguje, ale co je to bude rozstřelit, že to zničí ten plot, tak nic. Vy si mě řeknete, že si tady zrušil zbytečně auto. Dobrý, aspoň, že tady máme něco na opravu. To nepůjde rozstřelit. Jde to rozstřílet, ha ha ha. O, to mě baví. Ha ha, a další. Co tohle? O, to je dobrý. To se mi líbí. Ať něco tam ostřejší dávuje, hop. No nic, tak OK, no. Berem, co máme. Protože tady to není ono. Tady to vyrušíme a já bych přísal, to bylo tady? Ne. Já bych byl přísal, to bylo tady u těch serpentín, ale... Z jaký strany? Jsem si podal, já tu mapu podívám, počkejte. Tady to nebylo, byla tam silnice u toho a silnice je tady z té strany. Zkusíme ještě tady, někde.
Ježiš, to je auto tohleto. Ale výborně, tady příjezdová cesta. Se mi líbí, že nejezdí přes les. Ty to mají docela velkou farmu. No to, co děláte srandu. Ty ve. Co to je? To je nějaká cedule. Co tam je napsáno, na to přečtu. Dobrý, no. Nepřekračovat hranici toho plotu. Ti, kdo to poruší, budou zastřeleni, přeživší budou zastřeleni znovu. To je dobrý, jo. Jasně. A já jsem mu ukratal to a rozstřílel mu to dolů. No, to bych nechtěl vidět, co by se mnou udělal. Silnice, výborně. Když tady toho auta se zbavím, jak mu to půjde. Předjíždím. Tut tut. Točit, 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 tady jsou kytky, jasně, ale... Výborně, tady je ta... Aha, tamhle to je. Výborně. Našli jsme to, lidi. Máme to. Pak si ještě nahoru zajdu pro ty kytky. A tady to je ono, to je ono. Tady jsem chtěl, jsem chtěl. Ale nechápu, proč to tady není označený. Ano, sem jsme chtěli. Takže vypučte. Tam vidíte to? Proto jsem si šel. Čuhem. Děkuji, přijďte zas. Proto jsem si šel. O, plamenomet. Teď to vyzkoušíme. O, to je hustý, to se mi líbí. Schoříš? Ještě tam malinko přidáme, ne? Hoří, hoří. Hoří. To dolejka zrušíme, říkal jsem, že při první příležitosti. Hoří, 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 hoří. Kratička, ale to nechytne hnedka, musíte takhle chvilku počkat. Nebo mám lepší tou brokovnicí do nádrže, hele. Říkal jsem, že budeme dělat blbosti. Děkuju. Jo, ono to hoří aj tady. Ano. A říkám, lepší je brokovnicí do nádrže, ty kráso. Nebo brokovnicí celkově. Tohle si potom budu chtít vzít, takže teďka tohle. Ano, děkuju. Ano, motorka. Ano, další motorka tam vzadu. Pičo, jako je plamen vedle mě. Wow. Co ty tady, chlape? Žiješ? Víš, co tam bylo napsáno. Přeživší budou zastřeleni znovu. No ok, tak jedem. Ty jsou nejvíc poškozený, jo. Stalion. Takže tu máme jednu věc, co jsem chtěl, ok. Když tam nechal, proč to na tým, aby fakt není označený. Tak teďka budu chtít na letiště, což je tady. Počkejte, přiblížit, abych to viděl pořádně. Tak to, ještě to malinko přiblížit. A budu chtít zhruba do těchto míst. Jedem. A je to... Tudy je to asi nejlepší. Skoro vůbec to nebrzdí teda, ale jako... Brzdil jsem takový kus a stejně se do něj vlítnu. Akorát co to je? A nestěžuji si, nebo vytáhnu brokádu, nebo plamenomet. Já jsem teďka nebezpečný. Se mnou si není radno zahrávat, sakra lak. Uně, díky lagu, taková nehoda, co děláte srandu. Aha.
Dobra, on tady nalevo a tady to vede někam do háje. Vezmeme to potom po té dálnici tamhle vzadu, co vede. Je, já mám 12 FPS, to se mi nelíbí. Dobrý, zase standardních 25. Hej, proč mám tak málo FPS vždycky, když to rozjedu? Jedem. Takže teďka musíme tudy, ale... Kašu na to. OK, a teďka to přejedeme do druhého pruhu. To si děláte srandu, teď jsem... No, kytky tam jsou. Já jsem se tam pro ty vlastně chtěl zajet, co? A pak mě by byl rozmíry ten plamenomet. Tak se vezmu aspoň tyhle. Když už tady na nás tak pěkně čekají. Já mám 14 FPS a to se mi nelíbí a teď mě díky tomu málem přejel. Ne, ne. Taxík. Debrvec, no počkej. No počkej, chlape. Ty to koupíš, tak nehorázně to teďka koupíš, počkej. Dobrý, i s 8 FPS jsem byl schopný ho zastřelit. Jedem. Než zase do mě něco vrazí. Jestli... To si děláte prdel. Hej, ty kráso, co to je furt? No i tak to zkusíme tady tudy obět. A tady jsme zase tady, kde jsme začínali, kde jsme předtím potopili tamto první auto. Jsme zase tady. Jenomže tady je jeden problém. Na druhé straně to skoro nikde nejde vylézt ten svah, čili musíme tudy. A tady ho potopit, ten taxík. No a tak jsme taxík moc dlouho neměli teda. Ale tady musím najít nějaký šikovný místo, kde se dá vylézt. Což je tuším, pokud se nepletu tamhle. Co to je za buk? Vidíte to? Ty krásy, co tady za čáry? To je nějaký buk? A želva. A taxík, jak jde ke dnu. A tady jsou nějaký buk, vidíte ten buk? Už tady buk. Tak jo, jaka musíme tady tudy a jsme nahoře. Paráda. Kdo bude tak hodně, já dám mi auto. Je. Nějak se to maširoval, viděli jste ho? Je. Děkuju. Jak si úplně to auto otřásl, ne, když to koupila ty broky. Děkuju. Co je tady to? Proč ten umřel? Výborně, speedujem si to někam do háje. To je rychlý, wow. A dobré, projel jsem. Jež mi přijde, že za chvilku asi začne pršet, jak je taková ta mlha. To je člověk znamení, že za chvilku začne pršet. To je brzdím takový kus, zase to je dobrzdím. A teď kam zdrháš, kámo? Že ty nemáš čistý svědomí. A myslíš, že jsem třeba policajt v civilu. A že jsem tě našel. Ale už ho nedoženu, sakra, za chvilku despawne. Už despawnu. Shit. Takhle se budu vejbat z cesty. Jedem pryč. Jedem pryč. Musíme to naspeedovat. Ty pičo, to je rychlý. Škoda, škoda, viděli jste ten kus, jaký jsem to odjel? Wow, hodně jsme se teďka přiblížili k letišti. Krásně si děláš srandu? Are you fucking kidding me? Děkuju. A já jedu. Mějte se tam. Ale letiště, ale dr... Ne, tady tudy vlastně musím. Tudy. Tudy. Driving skill. Dobrá. Co to zase je? Přestřelka. Na dálnici a... něco. A já jedu. Mějte se. Přítilové. Mě doženete. Jo, to má nějaký turbo. Čumte na ty vejfuky. Wow. Tak jsem si všiml teprve až teďka. No a předtím byla nosa, že toho se nebylo vidět, ale... Aha, tady.
S tím bylo počítáno, že to nevymanévruju. A přesto jsem se o to pokusil. Za pokus nikdy nic nedáte, to si pamatujte. Ano, tudy. Chci na letiště a tam chci auto. Ne auto, letadlo. Protože další můj cíl bude malinko někde jinde. Tady? Výborně. Klapek, vid? Tady není hlídač? Vždycky tady bývá hlídač a ten to vždycky odnese. Strašně. Takto. Že jinak se vám nedostanete, takže musíte provést tenhle triček. Teď tohle. Když ho máte takhle rozbitý. Ano. A dej mi letadlo, prosím. Ano, paráda. Tady počká, že já vyresetuju tenhle checkpoint a hodíme si další, co vy na to. Načteme tenhle chunk, samozřejmě. Ale budu chtít. Tyhle chunky načteme, ale já budu chtít někam do těchto míst zhruba. Ale ještě si naťukáme jeden cheat a to je... Co jsem to udělal? Doprve, kontrol se střílí. A to vody. Ty vás si to letadlo zničím. A ten jeden cheat je A, veliké I, tvrdé I, P, dvojité V, Z, Q, P a máte padák. A já nastupu, protože začíná pršet. Jo, dovnitř, dovnitř. Krásně, jak už to takhle obíhal. Ty asi mám tu letadlo zničil, jsem nevěděl, že ta kontrola se střílí, to jsem nevěděl. Tak musíte couhnout, že nějak byste to nezvládli, tady před těmi hangáry to zvednout. Takže musíte takhle couhnout. Jako, je to klasicky jako u auta, takže pomocí SK v defaultu. Tady zastavíte, abyste nenarazili do stěny. Ty krásno, co to je? Nahoru, nahoru, nahoru! Kurva. Pryč. Jenom pocit, že tady to bouchne. Nebo nebouchne? No, tak to bouchne teďka. Tohle je naprd. Krásno si děláte srandu, proč to tak zatočilo? Můžete mi to někdo říct? Proč to tak zatočilo to auto? No a teď se ani tady nedostanu, to je fakt skvělý. Nebo dostanu? Dostanu aspoň něco. Teďka musíme chvilku malinko stranu, aby se spawnulo nový. Mezitím si tady uděláme malinkou přestřelku, co je na to? Co to je? Kámo, ty dobře provokuješ, co? O, ten dostal. Hej, Poldo, zachránil jsem ti život, tak bys mě měl být vděčnej. Co, chlape? Co? Ježi, já jsem to vůbec dělal. Chlapci. Víte, co se říká? Gangstři umřou. To byste měli znát, ne? To pořekadlo. To si se vás týká. To si děláš srandu, no počkej. Money, money, money. Se počkáme, jestli to bouchne. Ano, aspoň ho to poškodilo a po teďka headshot. A jde do koulí. A mám pistolku. Co je za tohleto? Ne? Paráda. Malinko gang war. Tady to. Dáme to někam zdrhá. Zkusíme dohnat? Zkusíme dohnat. Pojď sem. Říkám ti, pojď sem. Co vy dva? Ten to dobře dostal teda. Vykoupil dobrou dávku. Už se musí nechat. Nevím, co by tam ale to letadlo mohlo být, co? Tady zruším a potom tu sanitku ještě, ale nejdřív tebe. A jdeme zrušit sanitku. Aha. Blbost. Dobré, sanitka zrušena. Rokádu. O, dobrý headshoty. Tři za sebou.
Money, money, money. Někam? Já si myslím, že asi ne, co? Druhej sanitkář. Už nepřežil. Já jsem tady proto. Jednou. Po druhý. A ty jsi mi dal takhle pěkně auto, no ty jsi hodnej. Za to dostaneš headshot. Jak ke mně šel, ne, jenom takovou. Tak to bylo dobrý. Tohle bylo hodně dobrý. Heleme se, tam ještě někdo je. Brokádu, a kdo to koupí první? Ty jsi blíž. Aha, tak ne. Já myslím, že bude další přestřelka. Teď sanitu. Dobré. Kampa, kampa. Ty to někam speedoval, nezdá se, ho? No a další. Konec. Auto, já se pám, jak dlouho natáčíme. Je skoro 10, 9.53, no, 30 minut. Někdo? Bránili byste se? Má někdo z vás u sebe zbraň? No, už by se na vás začal střílet, jak byste začali zdrhat. Kaš? A nikdo by se nebránil, oni by začali zdrhat. To jsou lamy. Musím uznat, že ty fialoví jsou ta lepší. Ale výborně, tady hlídač teďka. Stejně mu to nepomohlo, že se schoval. Je, někdo sem jde. Jeden, druhý, díky, taxikáři. Tak to by bylo dobrý. Počkej, proto si ještě zajdu. Jeden samopal, jednou tohle. Sanita exploduje, koukejte. Dokonce tam byl ještě i řidič. A i řidič tam dokonce ještě byl. Tak to, jak sami dostanete? Ne, ne, tohle. Oh, dobrý, nikdo tu není. Toho. Aho, jsem. Takto a takto, hop, a jsme tam. Dobrý, já jsme na letiště, že se to klidně může zavřít. Říkám, jiná možnost, jak se sem dostat, není. Ale výborně, je tady už nový letadlo, to se hodí. Škoda, myslel jsem se to převrátit, mohlo by to bouchnout už. Tak teďka to bouchne. Takže ten padák furt máme, ano. Takže to už nemusíme ťukat ten cheat. Nebo to vybouchlo. Já jdu dovnitř. Ano. Vypnout rádíko, ať mě to neruší. Dodo. Tohle se jmenuje Dodo. Nebo to nějaký ten vyhnulý pták už? Pozor. Tak. Ajka. Hop. Hop. Ty krásu, co to je? To si děláš, prdel. To si děláš ze mě srandu. Ne. A já u sebe nic nemám. To si děláš, prdel, jak to? Ty jsem stoupal. Seru na nějaký letadlo, jedu tam autem. Aspoň, že mám teďka tohle jako ten plamenovat, no já nevím, jako jestli ho chci znova. Kaš, jako já nevím, jestli ten plamenovat chci znova. No, tady to je nenačtený, pochopitelně. OK, tak já si pro něj jedu, hop. Jedem pro něj, auto. To si děláš prdel, jak to? Ty kráso. Jak to? Ty, ať se mačkal šipku nahoru, no spíš dolů vlastně, že to mělo stoupat. A jenže to je matoucí, ale tak to je, mělo to stoupat jako.
Tady se teďka už vzpomínáme, kam máme pro ten plamenomet. To si dělá ze mě srandu, ne? Ty krásu, či já se tam půl hodiny sedu s nějakým metadlem, aby to potom nakonec takhle bouchlo? Si děláte už ze mě srandu, ne? Tyhle, to je fail. Zase ach jo. Bože, no nic jeden pro ten plamenomet. Nebo se na něj nevykašlu, ne, nevykašlu, já pro něj jedu. Aha, tohle jsem zrovna nechtěl. Ani prachy mě to nedalo za to, že jsem se skočil. A ještě mě to naopak oddálilo, no nic. Jedem a tady to střihnem nahoru, koukejte ho. To bylo něco, co? Se mi povedlo. Tudy, rovně. Stále rovně. Teoreticky pokud se nepletu, tak bychom se už k tomu měli blížit. O, to je dobrý tady to auto. Ne? Ne? Tohle ne. Jdem ven. Nebo že by se to převrátilo nakonec dobře? Jo, nakonec se to převrátilo dobře, a my se to tu zůstane už na té střeše, to by to bouchlo. No nic, jedem. To ne. Kde se dá přelístáme, či to přeplaveme? Hop. Hop. No dobře, potopí se to jako. Co je moc hluboko, ale potopí a lezu tamhle. Ty, takže já se půl hodiny sedu s nějakým letadlem, aby to potom nakonec takhle bouchlo. Oh my god. Ach, já to byl zase fail. Kdyby byste by na to teďka už někdo koukali, když byste to už pro tom failu nevypli. Tvůj bratranec mě zabil. Šmit. Oh, já vlastně zapomněl, sakra. Dobré. Já jsem na to vlastně zapomněl úplně. Ty cheaty, takže to jdeme napsat znova. Ne, době. A. X, ano. V a N, E, L, T, V. Já jsem vlastně zapomněl, že se to vyresetovalo zase. A, E, D, U, V, N. V, dobré. Ne. Zapomněl se to vyresetoval, jsem si říkal, co to je 4 hvězdy. Co chci? Po, ty se mi osvědčil. Zabít majitele. To si děláš srandu, ty vole. No nic, pojď sem, ty nemůžeš vypovídat jako. To. Ty kokot. No, no, prostě vidlák, že jo? Co se dá čekat? Hej, to prostě vidlák. Ty kam jedeš, babo? Počkej, já tě vytlačím, za to tě vytlačím dolů. No, pojď. Haha, blbá, blbá, ona je blbá. Kýš, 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 nedostane se nahoru. Kam pak, babičko? Jedem dolů, jeď dolů, babo. No, dobrý, jak on tě dostane. Teď po mně půjde, ne? Ne. Naštěstí není tak blbá. Jedu, měj se, bábrle. Já jedu. Já to byla zase fail, pane bože. Výborně, tady teďka skočit dolů. Oooo, tam je to. Hohohoho. Hej, tak tohle bychom mohli udělat víckrát. To mě bavilo. Kolik jsem za to vlastně dostal? Ani nevím. Tady je plamenomet, výborně. Takže je to i omezí náboje? Vlastně. No nic, tady koukejte, jaký je tady zástup. Tak, dáme svou prašule. Tak to. Teď tady jdeme odepsat tady toho, vezmu si, vezmu si. Už co si vezmu. Ano, to jsem přesně chtěl. Ale co máme? Konec. Žiješ?
Ani nic nedropli. Takhle jsem si zrovna chtěl vzít, já to splet. Do háje. No tak jsem si odepsal všechno. Tady to jsem si zrovna chtěl vzít to bílý. Ach jo. Co je? Nikam? Asi ne. Auto. I need car, bitch. Jo, tyjo, ten to naspeedoval. To bylo dobrý, no. No, tam je vlastně to moje, já jsem na něj úplně zapomněl, teď jsem. Ještě jsem ho neodepsal, tak pojď. Tak to, a jdeme. To jsme měli, a já tam teda dojedu autem, tak pozor, takže kudy potřebuju? Tudy, tudy. Jasně, čili to tam potřebuju. Sem. A potom se potřebuji dostat nějak tudy, čili bych to vzal tady do přístavu, vzal si loď a přejel tam. OK, jedem do přístavu. A teďka potřebuji kam? Teďka výjíždím, teďka je potřeba na druhou stranu. Ne, nepotřeba. Ne, potřeba. Bych potřeba dostat na tu horní silnici, sakra nějak. Zkusíme to tudy. Jak si sám dostaneme. Nebo jestli už to pojedu uložit, ty kráso. S žádným postupem. To ne, já chci tu zbraň. Ty krásno, co tady jsem točil. Hej, to je jak s tím letadlem, prostě já točím a ono to jde furt rovně. Nebo ne, víte co? Já nepojedu tam. Já to střihnu, kam já to střihnu? Já to střihnu sem. A někam. Sem třeba. Čili na druhou stranu, takže pojď. Je to tak? Potřebuju na druhou stranu. Tak vlastně koukám takhle. Ano, potřebuju na druhou stranu, čili tady to zase skočíme dolů. Ou! To je nějak vysoko. Shit. A tohle už se nepřevrátí. Ano, už to vybuchne. Pozor, výbuch! Výborně, co chci, chci tohle. Give me this garbage. Tak šup. Dobrý, já už jsem myslel, že tam hoří. Ty jak chceš blbá ženská, ty vole. Bondýna prostě, co byste chtěli. Ano, tady víme, že to je takhle, já prostě točím, ale ono tady rovně, proč by ne. Tak já potřebuji nějak doprava, tak pojď. Ty kráso, co to je? Oh, not good. Na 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 na
Ale tudy, koukejte, šup, dáme ten mostík, či to zase přepraveme, tady to hodíme do vody. Ano, či tady, hop. Jo, tak to už je zajímavé, to je jak šipka do té vody. Jak hluboko? No, ty krásy, tady to je dobře hluboký, ale... Čili naše šipka se potopí pěkně hluboko. Hele, ptáci. Říkala, že je můžu z vody střívat. Už by totiž dál neletěli. Tyhle cáhle bychom se zbavil tady těch, až jsem se prostě po tom mostě mohl normálně projet. Mě zajímalo, jak se toho mohl zbavit. Auto už jde ke mnu tam vzadu. Nic. Tak šup, vrkádu. Vidíte to, co já? Hohoho.
Hustě, tak to se mi hodně líbí. Tak to je hodně dobrý auto tohle, wow. To si dáš, protože já to... Já bych ho nejradši zastřel. Ten jeden náboj už na něj. Ten už se nezabije. Ok, čili jsme tady ve městě a teďka bych se rád dostal někam do centra. No spíš někam na těch okrajových částí. Nejblíž poblíž spawnu. Nejblíž poblíž spawnu. Sice jsem nic nedržel jako, takže to nemě mělo proč zatáčet, ale stejně to zatočilo. Ou, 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 to je rychlý, to je rychlý. Tak to nebylo hodně těsný. Tyhle. Pič. Jedem. Kašu na to, jedem. Ano, nezdálo se mi to, hele, kde pak tady je? A tam jsou hnedka klinky. Přesně proto. Já. Yeah. Ahoj. Co ty tady? Nestratil se sklapče? Asi ne. A nic jedem. Pokračujeme. Pokračujeme. Dáme jsou další. Uděláme takový dneska menší genkvar. Genkválky. Tak pojď. Co je? Něco jsi nechtěl? Čeká, tamhle ten. Ten s těma prachama. Pojď sem. Toto. Počkej. Jo, mě napad. Mě normálně napad. Dobré, ten je dead. A já si beru auto a jedu dál. Nevím, proč se pro něj předtím nestříhá. Chtěl do těch krajových částí, tam jich je víc. Tady jich moc není, sakra. Že tady do okrajových částí se dostanou tudy. Co je tady to za silnici, pane bože. Ne, to jsem ještě víc ve středu. Tady jsem v okrajových částích, výborně. Tady už se do nich blížím. Tamhle teďka vidím další dva, takže pojďme. A ten jeden má samopal. Čili ten jde jako první. Ano, měl samopal, takže jsem jako první. Pokračujeme dál. A někdo jdeme tady trošku povraždit. Hele, on má problém, haha. Nebo ne? What the fuck? Nemyslím, že jedou po tomto. A no, tady jsme, výborně, ha, paráda. A tady teďka začneme masakr. A začneme to tady s těma třema. A kde je ten poslední, tamhle? Dobré, a teďka ještě ty. Jako tady po mně takhle hrozně jdeš, jo? Ty, co děláš? Jsi blbý? Či jaký? Oh shit. Not good. Tak pojďte, chlapci. Proč by stejně už moc dlouho nepřežil? Jo, je ta helikoptéra. Ta. To si děláš srandu. Helikoptéra, kde je? Odkáď tamhle, jo? Tamhle je ta helikoptera, sakra, zdrhla mezi tím. No a za to koupil. Je, už to hoří, už to hoří.
Fire. Zajímavou otázku, čeho to chytlo, ale to je jedno. No víc, že jsou další. Jsou další. Já je dokonce i policajní tady bouchlo. Chci další. Pady. A tyhle ty vůbec reagujou? What the fuck? Dobrý headshot. Tohle už tak ne, ale tam to byl ten první byl dobrý. Žádný prachy, jenom zbraně, ty krása. Co ty? Ty jsi něco chtěl? Aspoň hráš auto, no. A ještě ty? Vidíš, jak to auto dobře tak katapultovalo, pojď sem. A chceš blíž, až nemusím tak daleko běhat. OK. Ty šmejde. Ty a ten. Ježišmarad, co je zase tohleto? Normálně mám pocit, že jich je v noci víc než ve dne. A nezdá, a řekněte mi, jestli se mi to jenom zdá nebo ne. A prostě mám pocit, že jich je v noci víc než ve dne. A nic, jedem. Pokračujeme dál, ještě tohle sejmu, týpka. A nic. Takto. Takto. A takto. Ještě něco jsem tady nechal. No co? Co způsobí větší výbuch? Co mi na to? Tak to... Ale, prachy. Jedno, druhý. Tak to výborně. Vlastně jenom samopal. OK, tak jdeme dál. Kračujem. A když jsme skončili. A my jsme skončili ještě. Musíme vyčistit další ulici, tak pojď. Že určitě ty by ses mohl bránit. Palice. To hop. No nic, tak pozor. Hoří. Já se totiž na něho samopal, že jo? Ano. Pouchni. Počkáme si. To je blbej. Ten aspoň není tak blbej. To si děláš srandu. Není se pozor. Aká je to. Něco, chlape? To máme dopadlo dobře, ty kráso. Jsem si uvědomil, že to může být už vlastně. To už je těsně před výbuchem. Hop. Blbec, blbec, nemůže na mě, blbec. A já na tebe, jo, jo. To je blbec. Ano, co jste chtěli, no.
Zlodějíček, jo? No, počkej. Ty jsi chtěl ukrást auto, jo? Za to je trest smrti. A kdo sem jde? Helikoptéra někde tam. Já chci se střelit. Ten jeden počká. Máš srandu ze mě, ne? Počkej, já chci se střelit. Dělej, spadni. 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 Ale už. Už. Konečně. O, dobře. Dobře, to jsem spadlo, ty vadě. Přesně včas. Avárie. Nehoda helikoptéry. Třebujeme záchranáře. Nebo kohokoliv. A já seberu tohle. Jedem dál. Jedna helikoptéra sestřelená. Několik zbývá. Ještě aspoň jednu bych chtěl dneska sestřelit. Je, vidím, on to má v háji pneumatiku. Někdo tady? Říká, tady vlastně můžou být, co? Otáčíme a jdeme zpátky. Tady! Tady jsme ještě nebyli dneska. My jsme ještě vyčistili tuhle silnici, tuhle ulici. A co spawnujte někdo, sakra? Mám pro vás připravenou brokádu. Jojte, spawnujte se. Šup, spawn. Ale tady teďka spadla ta helikoptéra, ne? Ty, kde jsou všichni? Tady nikdo není. Co to je? Je, černá díra. Wow. To je normálně černá díra. Výborně. Začíná pršet. Někdo něco? Já si myslím, že asi ne. Jdem dál. Šup. Šup. A jdem. No nic, takže jsme se dostali, takže... Kdyby jsem se rád dostal k úložišti, protože... Už mám nahráno 57 minut a... Co rád by jsem tam už byl, že já musím na druhou stranu. Když tady s tím autem to si nechci uložit, chci to uložit s nějakým jiným, takže... Sice to nebylo plánovaný, že to bouchne teďka, ale bylo to plánovaný, že to bouchne. Pro mě je výbuch. Koho? Motorkáře. Hele, my jsme tady teďka, pozor. Pozor, pozor, my jsme teďka tady. Pozor, výbuch. To já tam možná doběhnu, ty kráso, to nechci, ale... Pozor, ten se teď nějak sráduje. Určitě něco skrývá. Když má něco za stoleto. Aha, hele, jdeme se, kde je tady. Jeden. Druhý. Třetí, čtvrtý. Aha, oni jsou ještě živí. Teď už ne. Dobře, takže to je další, kteří přišli. Jsme členy, já chci tohle auto, to se mi líbí, pojď sem. Nebo já se ještě možná i když skočím, pozor. To si dělá srandu, že už tomu zase prostřelí pneumatiku. Co už mi jedino, počkejte, to vás bude stát život. Dobré, konec. Aha, ještě ne? Teď je konec. Já se týpá, co je tamhle to. Víte, třeba taky nemůžeme tady.
Já menší masakr. Jefferson Motel. Já se tady nikdo není, takže jdeme ven. A jo, dobrý, je tady auto, tak pojď. Hop. A jdem nahoru. Já to si na to stranu, že už tu má zase high pneumatiku. To ani nevěde ten kopec. Tak já se za takovou kolačnu pojedu zpátky, no když to říkám, už jedu. To ne, to nechci. Takže když se zbavíme těchto chtíků, ocasové. To si děláš srandu. Tam to mezi tím zdrháno, to snad ne. Tak, tak. Tak, dobré, konec. Já si vezmu tohle. Ach, tam zběží ještě nějaký odsos. No, pojď sem, poběž. Poběž. To je ten nepomalej. A to chtěl vykonat pomstu? Ha, tyhle. Ten by se nepomstil ani svým mámě. Jdem. No, ale to tady zase ty oxiduješ. Běž. Hej, helikoptéra, vacha. Možná bude další zastřel. Tyva, já ji nemůžu dostat. Já ji sestřelím, já ji sestřelím. Hele, už? Ano, už. A spadne sem do ulice, koukejte. Mayday, mayday. Bum. Tak co s tím je? Kdy to bouchne? Konečně. Wow. Spíč velkých výbuchů. Tady zběháš jak blbec. To je nějaký pomatej, kdykrát to tenhle byl. Já si úplně, co to způsobilo dole ta helikoptéra. Co je? Po, tak to je dobře odlít, wow. Až sem. Ale co se tady stalo, jestli tam je ještě jeden výbuch? Ty krásu, tady je v ohně. Asi či. Čeká, tady to ne, nechci. Dobré, konec. Dobré. Nemám to auto, to bylo nahoře, co? Tady to je v háji, tohle je v háji, tohle není v háji. Berem. Společně s ním odjedeme. Takže ještě jsme měli druhý sestřel helikoptery v dnešním díle. Což vyrovnává to moje, to je můj počet ztracených letadel. A já už koukám, že mám na další přes hodinu, či já už jenom dojedu to uložit, takže to je u ní. A tady potom budeme příštím díle provádět další čistku. Protože tady jich je koukám hodně. Tady to musíme ještě pořádně pročistit. Tudy chci. Sorry chlape, to bylo neplánovaný tady to. Tvoje smrt nebyla v úmyslu. Tudy, nahoru. Ty vršnou si mi tak blbě na kopci. A ještě tak daleko. Tamhle to mám nahoře. Čili tady je dálnice, takže já to potom musím vzít tamhle nahoru. Jasně. Takže jedem a zhůrá nahoru. Děláš srandu ze mě, ne? Počkejte, já musím teďka takhle, já musím se najet znova. Tak to, a jedem. Znova. To děláš prdel, jeď. Děkuju. Jste tak blbý. Děkuju, že jste tak blbý. Vrazili jste do sebe a jsem mezi tím odjel. Menší nehoda. Na silnici R35. Sice nevím, jestli tohle je R35, ale to je jedno. A tohle mi jedno není. Nechci umřít na konec dílu. Nechci prostě. Mohl by to zrušit ten taxík, co? A nezruší to taxík, sakra. Tak já ho zruším. Já si vzal blbou zbraň, to se mi snad zdá. Pozor. Nic. Kde byl tam ten? Ten někde zůstal. Výbuch? Tady to bouchne, pozor. A když ne, tak já tomu pomůžu. Jej, to to bylo.
Vezmem tohle, pojď. To je nepoškozený ještě. Ale ne. A tohle koukám bouchat, to jsem rád. A tohle taky asi brzo bouchne, sak. Shit, shit, shit. Dobrý, nebouchlo, ale teda moc to k tomu nemá. No nic, já se ho tady nechám. Pojď. Naparkovat. Zastavit. Vystoupit. A jdem si to uložit. Ne, tak to. A tak to. Zavřít. Výborně. No, či dneska to bylo, nevíte, jedné smrti, jak to mohlo být celkem úspěšný díl. Teď co, já to možná uložím místo tohohle. Ano. Výborně, čili to máme uložený. Vyde se tu tenhle checkpoint. Tak jo, děkuji, já vám pro všechno děkuji za skvělý, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud tam nezapomeňte o ohodnotit, dát si dalšího hodnocení přečtu a omlouvám se, jestli to bylo takový trošku zmatený, ale bohužel, já jsem po další době nenatáčel, já jsem se natáčel po další době, takže jsem to musel malinko zaimprovizovat, no nic, tak jo, čili vám ještě jednou děkuji za skvělý a zase někdy ahoj.